Kdy přijede, no nevím, no. Ale má už smůlu jako po 10. A už tady někdo se snaží odemykat. Tak? Počkej. Ale. Adelka. Kdo to je? No. To je Adela? Halo? Exekutor. No, je tam s těma cizíma lidma, takže nebudu odvírat teďka v 10 hodin. Byla tam, jo? Viděl jsi ji? Jo, i s nějakým klukem. Možná si dalšího namotává Borinka. Ne, to je asi ten přítel tý její kamarádky, ale já jí říkám ty kamarádce a teď ona mě mlátí. A ten chlap říká, no tak já ti můžu taky zmlátit. No, tak co to je? Já budu sem pouštět takový lidi, ne? No, teďka ne po 10, já jsem jí napsal, že ne, tak ne. Má se se mnou domluvit. Už nezvoní, ne? Cože? Už nezvoní nebo neklepe? Už ne. Ale zadržuješ její věci. Tomu ti něco řeknu. Musí se mnou domluvit a já ji musím normálně pustit. Ale ne, když jsem začne jakoby bez toho, aniž by se mnou domluvila a ještě po 10. večer, tak mám právo jí prostě se s ní domluvit na jindy. Já ji slyším. Je tam, že? Ano, počkám dole. Ona jako volá Benga? Asi jo. Vždyť já jsem 50. nemusím nikoho pustit, ne? Jako když ti tam budou klepat policajti, tak by si měl, víš co? No a když řeknu, že je po 10., že nechce být rušený. Zkusím. Čekejte chvilku. Tam stojí. To je hrozný. S tou holkou neměla by mi být vděčná? Nech to zaplé. Jo, už je tady policie. Zatím se tam jenom baví. Něco jim může jako říkat. Já jsem tady bydlela, ale nemám tady smlouvu, mám jeho klíče, který chtěl po mně, ale já jsem mu je nevrátila, protože nemám tady smlouvu. Nebo co? Večer, ano. Mám tady nějaký problém s vaší bývalou přítelkyní. Aha, jaký? Ona požaduje věci a vy to nechcete údajně vydat. Já jí to chci vydat, já jsem jí psal, po SMS-kách nám psal v 9 hodin. Já jsem jí napsal, že dneska ne, že nemám čas, že až zítra, že po 10. že po 10. hodině teď nechce být rušený, jo, protože je noční klid. A že jí to dám zítra a že sem nechci pustit cizí lidi. Jo. Protože ty kamarádi mi vyhrožovali. Takže nechci sem pouštět. Ať si to odnese v klidu, ale nebo já jí pomůžu třeba, ale nejlépe přes den, takhle v 10 večer. Myslíte si, že je možnost nějaká, že byste jí vydal aspoň nějaké osobní věci, co se týče, že by během 2 minut si tady vzal nějaké oblečení? Já jsem měl poprosil, jestli může zítra, já teďka nemám čas.
vaše bývalá družka nemá jako oblečení nějaký hygienické prostředky a má to tady, že by si to vzala prostě, jo, nebude si tady balit tisíce krabic, prostě jde o to teď zajistit nějakou tady svou věc do zítra, když vy říkáte teda, že zítra byste byl ochotený to tady dovolit, aby si to bylo jasně. Ale ať jde sem sama. Jo, samozřejmě, jako za naší účastí, že jo, by bylo nejlepší, aby tam bylo. Já jsme spolu bydleli, ale já jsem ji jakoby vyhodil, protože mě fyzicky napadala. Jasně. Už se to nedalo. Proto by bylo asi nejlepší, aby jsme byli my jakoby u toho, že jo, ona si to tam zabalí. Jo, ty věci. Pustíte nás tady dovnitř. Můžu vás ještě požádat o nějaký doklad? Čanku. Jo, pro kolegu. Že si mi to tam vejde. Že si mi nějaký oblečení. Paní tady má nějaký doklady, jakože... Zprávy od doktoru tam mám, a to bych si našla zítra. Jo. Spíš jde o to teď přesně jak říkáte, nějaký ty hygienický potřeby. Nějaký tričko hlavně potřebujeme, nebo ty trička. Zítra v kolik hodin se tam může se můžeme domluvit zítra, nebo teďka. Zítra se domluvíte. Můžu prosím doložit si, já tam mám v krabicích ty trička. Prosím. Děkuji. V klidu, já se tady jenom vezmu ty náramky drahý. A tady mám ty drahý náramky. Mám si zkontroluji, tak vám paní nic nesebere, co je vaše. Jenom si vezmu nějaký trička. To je všechno. Nemám tašku. Na ten jeden den tam určitě dáte ty věci. Potřebujete jedné nebo dvě kalhotky, ponožky, tričko, tepláky. Ty kamarádi vám nevyhodili, ale jak? No, A to bylo nějak po telefonu nebo tady před No, to bylo tak, že přišla její kamarádka prostě do bytu bez dovolení, že na ten místní. Jo, říkám to. Bez dovolení jsem přišla taková jako, že je pryč, protože já jsem se obhajoval na internetu, protože ona mě neznámá a ona mě jako fyzicky napadala, tak já jsem se taky tomu obhajoval na internetu a ona, že mi koupila písní, tak jsem tí kamarádce řekl, no ale ona mě mlátila, že se takhle chová. A on tady řekl, no tak já tě zmátím taky. Já jenom nechci si tady ty lidi si nevyzvažovat. No, byl jsem si brát potaz, to si říká paní, ale to se ještě říká. Jo, tady to mi jenom prosím. To mi nebo si vezmu. Ale prostě nechci těch lidí. Já vím, ale víš, že vážím 40 kg, že to sama neunesu. Což
že jsem ti vždycky pomáhal. Drž se, Martinko. Doufám, že to nějak odnesu. To máš společně, no. Musíte nějakým způsobem mezi sebou najít tu domluvu. No, ještě by to bude. Já tě tady nechci zdržovat, jenom prosím tě, mám strašnou chuť, já si tady vezmu jenom to sladký, já mám strašnou chuť, tak si to tam doma sním. Pomazánku sladkou. Myslíš to, co jsi ti koupil, jo? To jsem si koupila sama. Že jsem si to kupovala sama. To je všechno, nebudu už tady zdržovat. Tak, tady si nějak pobrat všechno. Tohle teďka pěkně vyzněla. Radíš tady ty. Teď na to nemino. Jo, já jí tím pomůžu, ale... No, nechci, aby dneska to je vyřešený. Akorát jste dospělí, tak si domluvte třeba na ten zítřek, jak to nějak jde v průběhu jako v pohodě. Tak to budu teďka hledat v té krabici. Tak tohle je, protože on to včera našel a včera je vysílal. Cože? Jo, to viděli, všechny další dokumenty. Já jsem se někdo vzdělal nějaký víc takový. Protože včera je tam na vodopí krabic a včera... Co prostě? To jsou není pravda. To je jako... Tak se podívejte na YouTube, není to pravda. Nikam jsem ti nehrabal. To měl doklady. Je moc tohle. Tak se podívej na YouTube a pak uvidíš, že tady máš lháře. To už ale moc, jako zpívat moje dokumenty, jako. Nic takového jsem nedělal. To jako průsně. Se klidně podívej, nic takového jsem nedělal. Mám s paní nějakým způsobem vyřešení finanční věci, si zúčené, no, jo. Takže to je vyloženě jenom od věcí, který ona tady má uložený. To si tu když nejde na oklid, ty desky, kde jsem měla tu živnost, prosím tě, tu živnost taky potřebuji, jako. To je tak hnusná ženská. Vzal si od ní klíče, no chtěl jsem, ale ona mi že mi je nevrátí. A ty policajti jakože, že jo, ať si je nechá, když tady má ještě věci. Tak OK, no. Co jsem mohl udělat, že jo? Člověk pro ní udělá tolik. Ona takhle vrazí kudlu do zad. Že slyšeli jste, jak byla hodňoučka, miloučka.